Dobrý den, vítám vás v pořadí u třetího pokračování našeho miniseriálu o nové návrháři sestav pro informační systémy S9 Intranet. V minulém díle jsem sliboval, že se podíváme na možnosti tisku již existujících sestav, takže podívám se na sestavu, kterou jsem si v předchozím díle vytvořil, na její detail. Znovu opakuji, že sestavy jsou ukládány v naprosto stejném tvaru, na který jste byli zvyklí z předchozí verze návrháře sestav, to znamená, když je to nějaká tabulka sestava s obecnými informacemi o sestavě, tabulka s datovými zdroji sestavy, každý datový zdroj má nějaké své sloupce a každá sestava má nějaké parametry. Pokud bych si chtěl v tuhle chvíli nově vytvořenou sestavu vytisknout, mohu tak učinit buď to tedy přímo z formuláře sestav, za předpokladu, že ta sestava nemá žádné parametry, anebo bych si ji běžným způsobem zapojil na hyperlink, v tomto případě tedy nejspíše do formuláře poštovních jmenovacích čísel. Vidím, že tady už nějaký hyperlink na nějakou jinou sestavu existuje, to znamená, v tuhle chvíli bych si buď to tady standardním způsobem upravil formulář, přidal si tam tisk své sestavy, anebo v případě, že tady se mi nechce sahat do aplikačního webu a kvůli jedné sestavě měnit celou předlohu, tak s výhodou využiji činnosti 9.6.14, kam si mohu nadefinovat uživatelské akce. Už vidíme, že už tam mám samozřejmě připravenou sestavu s kódem PSČ/4. Pouze řeknu, že tady uživatel, který má vidět ve svých formulářích, je můj uživatel. A v tuhle chvíli samozřejmě musím ještě vymazat cache, protože i ty uživatelské akce se cachují, tak aby se nemuseli opakovaně načítat z databáze. V tuhle chvíli, když se vrátím do toho formuláře poštovních jmenovacích čísel, tak bez toho, že bych ten formulář fyzicky změnil v aplikačním webu, vidíte, že mi tady přibyl hyperlink na tisk toho mého přehledu poštovních jmenovacích čísel. V tuhle chvíli jsem si teda tu sestavu vytisknul. Vidíte, že pro její vizualizaci je použit vlastně report viewer, dodávaný stejnou firmou, která vlastně dodává toho návrháře. Ten report viewer samozřejmě má zase širokou škálu možností. Mezi ty nejpříjemnější patří poměrně velká množina formátů, do kterých tu sestavu mohou buď to uložit, anebo poslat mailem. Obě dvě ty věci se dají dělat nyní z S9 i napřímo, to znamená bez toho, abychom tu sestavu tiskli takto na obrazovku, tak ji můžeme vytisknout třeba do PDF nebo do Wordu a dejme tomu okamžitě poslat na nějakou definovanou mailovou adresu. Předvedu v některém z dalších příspěvků. V tuhle chvíli tedy tu sestavu mám vytištěnou. Další věci, které s ní mohu dělat, mohu už vlastně vytištěnou hotovou sestavu znovu zeditovat, což může například u tisku některých finančních dokladů být poměrně zajímavou funkčností. Mohu si vedle té sestavy zobrazit nějaký pruh s miniaturami, což je samozřejmě užitečné v případě, že ta sestava se stává z velkého množství stránek, jako v tomto případě, nebo v případě, že tisknu hromadně několik třeba desítek dokladů, tak samozřejmě tady ty miniatury mi dovolí se jako v tom lépe orientovat. Samozřejmě funguje tady plnonáhledová lupa a samozřejmě mohu v té hotové sestavě vyhledávat nějaké řetězce. Tolik tedy asi zase ve zjednodušení k tomu report vieweru. Takže v dnešním díle jste viděli stručné představení komponenty report vieweru a v příštím díle si ukážeme návrh nějaké trošku složitější master slave sestavy. Zatím se budu těšit na shledanou.